Dobré ráno, tak dneska jsem tady poprvé sama, takže si dělám kávu, nebo respektive zatím se tady nahřívá automat. Taky si jdu uvařit čaj, tady je filtrovaná voda, takže jsem napouštěla takhle konvici. A pak si budu vymyslet, co dneska budu dělat. Bude to takový trošku lazy day. Za ten týden jsem toho tady zažila tolik. A tak si říkám, že dneska to chce malinko sklidnit. Mám k dispozici auto, mám nějaký plán. Pavka z práce přijede někde kolem 6, takže mám času dosti. No a sestříhám vám nějaký vlogy, protože další dny už zase budou plný a nebudu mít na to čas. Takže dneska opravdu takový lazy day. A já vám přeju ještě jednou dobré ráno, dobrou chuť. Vtipné na tom je, že vy už doma máte dobrý večer. To těch 9 hodin posunu je takový zvláštní, že když si někým píšu nebo volám, tak si musím uvědomovat, že nejedete na stejné časové vlně jako já. Dobrou chuť. Krásné dopoledne. Já vám tady stříhám vlog. A teď si jdu dát takovou smalou svačinku, abych nejela nakupovat hladová. Tak já to mám prostě. Když jdu hladová, nakoupím mnohem víc, než vůbec potřebuju. A taky nechci jíst venku, takže si dávám tady avokádový chlebíček. Avokáda fakt tady mají úplně luxusní, co si budem říkat. No a pomalinku tady studuju. Mám tady nějaké doporučení, kam se můžu jet podívat. Mám tam adresy, protože v mobilu jsem si stáhla offline mapy. Auto, které mám půjčené od Pavky, nemá navigaci, jo? Takže jsme to museli trošku vymýšlet. No ale offline mapy fungují, funguje tam navigace, tak snad se nestratím. No a dělám si tu plán, co obědu a nakoupím a pak bych ráda dodělala ten vlog, až se vrátím a udělala večeři, až se Pavka vrátí z práce, abych tady pro ní měla jídlo. No to mě baví, víte, že já ráda vařím. Takže teď si jdu dát čajíček a chlebičky a sebrat odvahu, že už poprvý budu tady jezdit úplně sama. Ale ono to jako je tady stejně jak v Česku, jenom některé ty věci a přece jenom nemám svoje auto a trošku mám obavy. Je tady víc proudu a to nebudu jezdit na freeway ani highway. Jo, žádná dálnice, jenom tady po okolíčku v Costa Mesa. Tak já už tady u počítače dělám plán, kde budu jezdit. Tady, jak je to středíčko, bydlím. Tak a tady mám první dva. Tam je vlastně ten, myslím, že Whole Foods, jako jídlo. A vedle toho hnedka je něco dalšího, co jsem si tady napsala a nemůžu, teď se to nemůže zvětšit. Já to zvětším, ať to vidím. Takže vedle sebe mám Adams Avenue. Tam je, už na to koukám, Whole Foods. A vedle toho je ještě jeden Adams Avenue, nějaký obchod. A to je pořád Whole Foods. Tak já mám dva obchody na Adams Avenue. Musím kouknout, co je ten druhý. Ten druhý je... Jo, to jsou nějaký látky, Joan Fabrics. Takže to bude jedno místo. No, to mám úplně nejbližší. Tam bych měla dojet úplně... Možná to bude dnešní jako první výlet, a pak se vrátím domů. Tak já už se balím, mám tady adresy a ještě vám ukážu, jak jsme s Pavkou chytře vymysleli, jak si připnu v jejím autě mobil, protože ona tam nemá klasický držák, ale takový držák na magnet, protože mají všichni iPhone, ty to tak jako umějí. A mě napadlo ještě, že v koši jsme ho nevyhodili, bylo to starý pouzdro, takže jsem z toho vypreparovala tady ten plastový kus. A ze starého pouzdra Pavky jsme tam nalepili tenhle magnet. Takže by to mělo držet. Navigace funguje a já vyrážím. No a zase jsem napůl v půjčeným, napůl v ním. Už včera jsem měla půjčený od Pavky takový svetřík se spadlým ramenem. Dneska pod tím mám tílko se širšíma ramínkama, pak jsem si od Pavky půjčila tady šperk a sukni mám mojí. No je to tak akorát, jako tady se nosí tak jako lehce jako vrstveně. Venku je 18 až 20 stupňů, takže tak akorát. No a jdu řídit tuhle elektrickou černou perlu. Tak přátelé, já jsem zvládla první svojí cestou, úplně sama. Takže jsem u Joan Fabrics, což jsou látky. Určitě víte, že základy patchworku jsou tady v Americe, takže se jdeme podívat na obchod.
kde mají všechno pro patchwork. A něco navíc. A já mám velkou radost, ale jo, vybrala jsem si hodinu, kde jezdí nejmín aut, což znamená něco kolem poledního. A jelo se úplně báječně, navigace na mapy.cz, stažený americký mapy Kalifornie. Dá se tam dát navigace, já tady nemám data, nemám Wi-Fi, jenom když jsem u Pavky nebo když jsem někde, kde je Wi-Fi. A super, takže musím říct, že jsem na sebe pyšná, že jsem to takhle jako zvládla, tak já jsem se jako moc nebála, protože už jsem vlastně jela třikrát a Pavka, když vedle mě seděla, tak mi říkala dobrý, takhle tohle, vysvětlovala mi nějaký jakoby záludnosti, na co si dát pozor a co si budem říkat, v Česku řídím hodně, řídím ráda. A tak mě ani tady jako nenapadlo, že by to měl být nějaký velký problém. Elektrický auto super, až se to u nás v Česku jako rozjede, tak já určitě budu jedna z prvních, kdo si koupí elektrický auto. Je to tichý, je to ekologický a je to takový jako, je tady fakt klid v tom autě, jo, žádný hřvoucí motory. Takže tak, takže vyrážíme do Joan, pojďte se mnou. Takže vzhůru do Joan. Thank you.
Já se loučím s tímhle obchodem. Bylo tady toho hodně, hodně, hodně. A ještě hodně je. Ale vidět, že po Vánocích jsou trošku jako vyprodaný. A nebo to předělávají, protože hodně regálů je prázdných. Nebo takových rozházených a všude jsou obrovský slevy. Ale já jsem odolala. Nic jsem nenakoupila. Tak vy to už víte, že já nenakupuju, protože mám pidiku friktovel dobrý tah. Kdybych neměla, určitě to dopadne hůřeji. Já jdu zpátky do autíčka, někdy mám problém ho najít, ale koupněte jakou hezkou značku. Rady, ptáka, loskutáka. Tak to si nějak pamatuju. Tamhle jdou houkající hasiči, teda přes chvilku houkali, teď už nehouká, jenom blikají. Tak by mě zajímalo, co sem jedou hasiči. Vidíte? Teď zastavili, pozor. A co? A nic. Teď vystupujou, pozor. Vyšli já něco s nějakým autem. No, to je zajímavé. No, na to, že přijeli s houkačkou, tak asi jdou otevírat auto. Tak, prožili jsme si látky a jiné tvoření. Jak jsem už říkala, chvílema to tam bylo takový trošku jako prázdný nebo vyprázdněný, poloprázdný, ale asi po Vánocích prostě mění sortiment, doplňují a tak. No a teďko, tady přes ulici je další obchod, kam si chci nakoupit nějaký potraviny, protože chci něco upíct a uvařit. Mohla bych tam dojít pěšky, ale v rámci cvičení řízení tam dojedu. Je to jenom 500 metrů. Ale musím tady zase vjet na hlavní, dávat přednost a tak, takže já jedu. Musím trénovat a jako dostat úplnou jistotu. A naštěstí fakt mapy fungují skvěle i offline. Jupi, tak jsem přijela. Na jedný křižovatce jsem najel do špatného pruhu, tak jsem musela přijet rovně. A tak jsem si na 4 proudovce zkusila U-turn a už dostávám jistotu do ruky. Takže teď jdeme do Whole Foods Supermarket. Já už jsem tam byla, možná už jsem vám tam něco točila, ale teď tam jdu za konkrétníma věcmi. Tak pojďte se mnou. Je to takový zdravější obchod, obrovský zdravější obchod a já plánuji něco k večeři a chci upít něco dobrýho. Tak to tam jdu vymyslet. Jo, tady vidíte, že moje hvězda je populární i tady.
Tak nakoupeno, v čím domů mám to jenom 6 kilometrů, ale budu ráda, že zaparku před domem a splním si dnešní první jízdy. Vlastní, soukromí, osobní, jedineční. K tomu nerozumím, navigace říká, že jsem na místě a nejsem. Trošku ztrácená. Přátelé, člověk se nemá předčasně radovat a vytahovat. Konec cesty byl dramatický, ale jenom kvůli mapám. Tak já jsem prostě, tady to je taková obytná zóna, takových ty domečky všechny stejný. A já jsem viděla přesnou adresu, jenže navigace, nevím proč, tady je slepá jako k ulice a on mě navigoval pak, když jsem koukla do mapy jako ručně, tak jsem to zjistila, navigoval mě prostě jakoby za plot tady, jo? Takže ten dům jsem neviděla. Já jsem to tady objela mockrát. Jako myslím, že tady mám najeto a zase bezpečně tady nikdo nejezdí. A když jsem jako fakt začala propadat lehký panice, tak mi ještě se navíc odloupnul ten mobil a spadnul mi v autě. Ale pak jsem holka šikovná se koukala do mapy, zjistila jsem, proč ta navigace mě vede tak úplně debilně. No a zadala jsem tam jiný číslo domu v téhle ulici, na začátku té ulice. V tu chvíli mě ta navigace sem dovedla. Takže jsem tady a jdu vybalit nákup a dá si něco dobrýho. No, takže tak jenom, abyste věděli, že není to vždycky úplně dokonalý. A tohle je můj nákup, takový maličkej. K večeři budou žampiony s fazolkama, má tam ještě kousek tofu a omáčka, a ještě nevím, co k tomu. Tak jsem si koupila máslo, za prvý na kukuřici, kterou si dám k obědu, rajčátka, protože si udělám salát, a tady to si dávám do mrazáku a pak si to dám za odměnu. A ještě k máslu, já vám taky, to jsem si vzpomněla, jsem si taky uvědomila, až tady v Americe. Ale už před nima 25 lety. Vidíte, že tady to máslo je solený, salted. V Americe totiž, nebo v Americe se běžně solí másla, ale já, když jsem sem přijela před těmi lety, tak jsem tvrdila už v Česku, že máslo, a je to do dneška, pro mě je máslo slaný, i když není solený. Já bych si třeba nedala nikdy na chleba máslo a marmeládu, protože mám pocit, že máslo je slaný. Máslo patří do slaných věcí. No a tady pak Pavka říkala, když jsem tu byla tenkrát, jestli vůbec vím, jak chutná slaný máslo. A koupila mi slaný máslo. A mě chutnalo, protože já mám prostě máslo spojené se slanou chutí. Takže já si ho teď dám na kukuřici, ale taky z něj upeču, protože na pečení slaný máslo nevadí, naopak, když do pečení dáte trošku solit, výrazníte sladkou chuť. Chci udělat takový strouhaný koláč. Chtěla jsem původně koupit listový těsto, ale nesehnala jsem ho tady. Má jenom filo těsto, to je takový ty tenonký, a jinak jsem tam projížděla a prostě neviděla. Tak nic, já jsem holka šikovná, já umím péct, i když nemám hotový listový těsto. A navíc jsou tady ještě nějaký jiný ovoce, takže udělám takový ten typ koláče, že nastrouhám, dám ovoce, nastrouhám, zapeču. Možná tam dám ještě jeden ten puding mezi to, aby to bylo takový. To ještě nevím, jdu to vymyslet, ale nejdřív se jdu najíst, dám si kafičko, něco sladkého, to mražený jsem si tam koupila, to uvidíte. Ale mám ze sebe radost, jako jezdím už tady jako... Jako vůbec to není pro mě problém, teď jsem zjistila, asi bych si troufla i na dálnici. Uvidíme zítra na Huntington Beach, kam, kde Pavlína pracuje, nebo na Santa Aně. Já teď vám nevím, někde pracuje na nějaký beach a já si nezapamatovala u jaký, ale já ji ráno vysadím v práci a pak si budu jezdit a pak ji tam zase naberu. A to bude 8 hodin, budu mít jako free, takže sám budu někde i potulovat pěšky samozřejmě. A protože bude velká večeře, tak si dělám jenom malý oběd a uvařím si dva tady ty klasy, ty sladký kukuřice. Voilala, ta kukuřice vařením stmavla, mně se zdála taková světla. No, tak ještě jaká bude chuť? Takže dobrou chuť. Tak tady je moje odměna a vypadá to výborně a kafíčko už se dělá. Tak jako moc dobrý a super, že je to taková malinká kostička. Mohla jsem si koupit celý nanukáč nebo tak, ale tohle je úplně akorát. Kafíčko k tomu a jdu vám stříhat vlog. Míco, ahoj. No, ty tady vyhřejváš, ty se tady vyhřejváš.
No jo. No jo, ty zimnice. No jo, ty jsi kočička. No ty jsi kočička. Snažím se tu udělat křehký těsto. Původně jsem chtěla být dokonalá a všechno si odvážit. Mám tu i takovou pidi váhu, no ale neumím to přepnout na gramy a prostě přepočívat, dávat to na těch poundy nebo bůh ví co. Takže zase podle vočka. Takže je tam jenom vlastně to máslo, co jsem dneska koupila, plus mouka, kypřící prášek, javorový syrup a kukuřičný škrob. Takže teď to takhle zamíchám, dám do igelitu, chvilku zamrazit a bude to takový ten klasický strouhaný koláč. Tak těsto se v celku povedlo, jdu ho dát do pytlíku a do mrazáku. Pavka už jede z práce domů a já jdu dělat takovou omáčku. Budu potřebovat cibuli, přidám tam zbytky toho tofu, je tady nějaký zbytek brokolice, koupila jsem fazolky, vidíte, kde jsou, tady jsou. Takže tam budou i fazolky, žampiony, kokosové mlíko, arašidové máslo. A tady jsem našla koření na taco, já ho miluji, tu chuť a možná zariskuju a zkusím to nějak spojit takhle k celý dohromady. Tak já jdu dělat kouzlo, spojovací kouzlo, protože se mi to tady nechce natáčet, za chvilku tady bude trošku už ruch. Tak kouzlo, tak tram, tarada, je to hotový. Tak zmražený těsto, první půlka nastrouhaná, teď na to nastrouhám jablka, přidám tam pár borůvek, skořici, trošku, možná nějaký marmelády zajímavý, to se musím podívat. A navrch se zase nastrouhá to těsto, to je všechno. Tak dostrouhám zbytek, teda ne úplně všechen, nějak jsem to neodhadla, tak si kousek dám do mrazáku, třeba z toho ještě něco vznikne, no a teď to tady takhle posypu, dám píct a to je všechno. Líbil se vám můj vlog? Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem a já předem všem moc děkuju.